Ahoj, já jsem Dan Hanuš, je mi 24 a jsem youtuber. Máme tady další update, je to už o týden později, takže už se stihnu něco udělat. Tady jsem vydal skříň, ale jak můžete vidět, tady máme nemilý zjištění a to je rez pod oknem, což je jediný snad rezavý místo, ještě tamhle teda druhý, na druhém konci. Tady na tom autě, no, což jsem rád i nerád, protože zrovna tady to je taková jakoby debilní prostě část toho auta a tady jakoby reznou všechny ty transportéry de facto, takže tady ještě byl nalepená jakoby tejpa, takže v tom se to drželo, tady byla ještě vata, kterou už jsem vyndal a prostě tam se držela vlhkost, tím to prostě vyhnilo, takže já teďko jdu po prvý životě vyndávat takovýhle okno, který je sazený v gumě. Nikdy jsem to nedělal, tak jsem na to sám zvědavý, jak to dokážu, doufám, že to nepoškodím. A ještě navíc, nechci to nechat úplně vyvařovat, protože mi to nebylo doporučený, že by se to musel dát fakt nikomu, kdo to umí, což já nikoho neznám takovýho. Takže bych to zkusil si udělat normálně formu a vylaminovat to prej. Nebo prostě nějakým epoxy, prostě nějakým laminátem vytvarovat to a přímo si to dobrousit úplně do toho, že to prej nerezne a pak je od toho klid. Nevím, jestli je to dobrý, bylo mi to doporučování od několika lidí, kteří se jakoby tady tím i zabývají. A já, protože když by se to vyvařovalo, tak ty plechy by se mohly i zkroutit, jak se to vyřízne, pak se to tam bude bodovat. Pak se to bude celý vyvařovat, tak tím teplem by se mohly zkroutit a to okno by tam už nemuselo sedět. Takže i z toho důvodu volím tady tu metodu, možná je to trošku prasácký, nevím, uvidím, ale ukazoval mi týpek, co má na autě taky, měl tam díru prostě, takhle tom, jakoby jak je podběh, tak v tom lemu a člověk by to nepoznal vůbec a to auto nehnije už nic, prostě obrousí to úplně až na kov. Myslím si, že by to mohlo eventuálně jít jinak, tady budeme sundávat tohle, ten vršek, aby se to mohli potapetovat, já vám ještě ukážu, co jsem stihnul teda udělat, než odjel David, tady udělal jsem druhou skřínku, tady to asi nevšimejte, že to je nakřivo, protože ta se ještě musí dodělat, takže tak, tak jdem na to. Tak, strop máme sundaný a teď se vrhneme na to nejtěžší, aspoň teda pro mě, vyndat okno z toho vlastně, ne z toho rámu, ale z té kastle prostě toho auta. Uvidíme, jak to půjde, no. Chtěl bych zachovat teda i to těsnění, protože jenom to těsnění stojí snad litr jako na to, takže to určitě jakoby chci ušetřit prachy za to, abych ho nepoškodil, ale uvidíme, jak to půjde, no. Takže jdeme na to. Takže já mám sundáno a vůbec toho nejsem šťastný, protože tady jsou díry jako kráva. Ale myslím si, že to půjde jako nějak opravit, no tady hlavně ta hrana je zachovaná, takže to jakoby to, ale tady to se celý bude muset, tady dáme asi nějakou hranu, jakoby nějaký, tam vsadíme nějaký kus nějakýho hliníku, aspoň by se měli tvrdou hranu nebo něco takovýho. A tady je to to samý úplně, je to prožraný, prostě to je šílenost. Jinak tady je to zdraví krásně. Takhle. Takže tady to jsou nejhorší místa, co na tom autě jsem zatím, no to zaostří, ale co jsem na tom autě zatím našel, který jsou fakt zrezí. Jsou to fakt díry skrz naskrz, jako v té kastli, takže to je jediný. Tak napadlo mě si udělat nějakou formu, koupil jsem si tamhle nějakou jakože modelínu, která stvrdne na vzduchu, což jakoby asi používat nebudu. Přijde mi nejrozumnější, co jsem tady našel, jelikož tady je to na stavbě, tak tady jsou takovýhle molitany. Takže bych to udělal tu formu jakoby z molitanu, aby se to dobře vytvarovalo, přímo podle toho, aby to prostě bylo co nejlíp. A myslím si, že to bude hodně dobře, jelikož přijel ten profil toho molitanu. Toho ne, polystyrenu, co děláš. No a tak teda ten polystyren bude dobře vytvarovat, pak se vytvaruje tohle, co se vyřízne do toho. A udělám podle toho co nejlepší jakoby formu a pak se to jakoby na to narazí a já si to pěkně jakoby vylaminátuju a tohle, takže udělám první vrstvu, ale nejdřív to teda jakoby vytřu nějakým antikorozním prostě tím, aby to bylo ošetřený z obou dvou stran a pak se udělá laminát i jakoby ze spoda. Jo, takže tady to vlastně, to co budu dělat, tak dám laminát
vám to ukážu, takhle mezi, jo, takže to bude spodní vrstva a potom se dá ještě na to jakoby jedna vrstva a pak se vytvoří tady ten jakoby profil, co je tady, takže doufám, že to půjde, nikdy jsem to nedělal, takže jsem na to sám zvědavý, jak se to povede. Kutil ty. Tak já vám ukážu výsledek mojeho kutilství, jo. A řezání z papíroře. Takže takhle vypadá šablona, která půjde tamhle do zádu. Takhle to vypadá, když se tam sadí, aby nám to drželo pěkně ten laminát jakoby nahoru. A uvidíme, jestli to bude fungovat, doufám, že jo. Protože, jak jsem říkal, nikdy jsem to nedělal. Minule jsme teda dokončili to, že jsme si vybrousili ty zrezlý části tady. Už jsou teda i vytřený jakoby alkytonem, jsem to udělal. Snad je to dobře, nevím, nikdy jsem tady to nedělal. Ale napadlo mě ještě si vytvořit tady z toho jakoby kusu hliníku nějaký ten profil, aby se to prostě zpevnilo. Takže to uděláme, zkusíme to nějak vystříhat a tak. Což jako si myslím, že nebude úplně jednoduchý, ale máme tady gumovou palici, nůžky, takže to budeme tvarovat a uvidíme, jak to dopadne. Takže šablonu, nebo spíš ten profil, který potřebujeme, tak máme zhruba vyrobený. Je to takový hodně nahrubo, ale myslím si, že je hodně dobrá práce. Tady ty ostrý hrany, to tam pak ve finále jakoby nebude, teďko se to zkrátíme přímo na tutu. Nicméně ohyb máme de facto hodně stejný, když se takhle posune. A proto tam jsou ty volné místa, aby se to do toho mohlo dopasovat. Takže super. Tady máme stejnou i jakoby šířku toho. Vlastně tady toho, já nevím, tý hrany, prostě aby tam to okno pěkně páslo, jak to má být. Takže zatím so far so good. Jsem si připravil ten profil, nějaký laminát tady a tohleto. Teďko budeme míchat ten jakoby laminát, jakoby to, tu pryskyřici a tohleto, nebo jak se tomu říká. Ale celý procesem vás asi provádět nebudu, protože se na to budu muset hodně soustředit, jakož se, jak jsem říkal, nikdy jsem to nedělal. Tady jsem si udělal trošku malinkatý kousky jako do nějaký dodělávky a tohleto. Jsem na to sám zvědavej, opravdu jako. Ale tady to tam pasuje skvěle úplně, takže jsem si to ještě o dost upravil. To samý uděláme tamhle na druhý konec a doufám, že to dopadne dobře. Máme tu další update, tentokrát už se mi povedlo tady trošičku jakoby vytvarovat aspoň tu hranku. No to než to zaostří, jo, už to ostří. Takže takhle, myslím si, že to je dobrý. Až tady na ten, teda ten, to se mi moc nepovedlo, ale myslím si, že stejně jakoby se to vytvaruje jakoby tím kitem, že tady to se dokituje, protože tady nemá prostě to, co zvednout jakoby ten kit, takže to dám skelným jakoby kitem se skelným vláknem, aby to do sebe šlo, aby to mělo ještě větší pevnost. Myslím si, že je to dobrý, jako drží to jako fest, hlavně ta hrana tady, jak jsem to vypodložil vlastně tím profilem. Takže to si myslím, že je dobrý a pak nás čeká ještě udělat tady to teda. Než udělám tohle, no a uvidíme. Ahoj, já jsem Dan Hanuš, je mi 24 a jsem youtuber. To bylo jenom takový, no, ale... A mám prst jak babica. Minule. A to je jenom takový, aby se tam nedostal bordel. Prostě klasika, víš to. Ale vemu vás tentokrát s prstem jak babica. Tady vám ukázat, co jsme tady splodili, jako mezi tím, co jsme se neviděli, jo. Takže jdem na to. Takže myslím, tady už je to vybroušený. Takže hodně jako hodně dobrá hranka, je to i rovný, když se kouknete. Až tady na ty, to se ještě doladí. Ale tady teďko dělám tohle, takže na to budu dávat už závěrečný jakoby ten kit, prostě aby tam toho bylo co nejméně. Tady to je fakt jenom povrchová vrstva, aby to nepopraskalo nějak. No a bude to. Další update nějakých nových věcí, které jsem sehnal na tečko. Jednou z věcí jsou budíky. Neprořezaný tady a tohleto. Mají funkční tachometr. Všechno tohleto, protože ty moje začaly nějak blbnout, nevím proč. Sehnal jsem teda poklice, pořád jsou teda v horším stavu, ale zkusíme to zrenovovat trošku, buď se dají do barvy auta, nebo uvidíme prostě jak to bude. Kdybyste náhodou chtěl někdo ty poklice, který já jsem koupil, jsou na Golfa jedničku, já nevím, Polo 86C, nebo tady ty prostě ty starší modely, já nevím, prostě Derby a tak,
taky možnost, jako mě jsou víceméně k ničemu, taky klidně jakoby prodám, tak mi když tak napište do komentářů nebo na Facebooku, já nevím, zprávu, že byste chtěli teda 5 kusů, jeden je trošičku poškrábaný, ale ty 4 jsou fakt nádherný. To si myslím, že je hodně fajn, dohodneme se na nějaký ceně, nevím. A ještě bych vám ukázal, že je dobrý jako hodně, tady já nevím, jestli vidíte. Hlavně, že tam nejsou žádný vosy, takže tak. A ještě vám ukážu update tady tohodle z toho. To si myslím, že vyšlo taky hodně hezky, než to zavostří. Takže tak, je tam prostě minimum kitu, co šlo. No a budeme to nechávat, buď to nalakuju já, uvidím. Nikdy jsem nelakoval, uvidím, jestli to vyzkouším. Že tady ten celý box se musí nalakovat, rozebrat zase a nalakovat. Takže to nevím, já jsem to nikdy nedělal, takže buď se poradím s někým, anebo to k někomu hodím, aby to udělal. Takže to jsou jenom takový updaty. Víceméně tady to vlastně video bylo asi, nebo tady ten díl byl o tom, jak jsem vyndával okno, jak se to tady brousilo, víceméně. Takže v dalším díle se můžete těšit na další věci. Sledujte určitě můj Facebook, Instagram a tak. Můžete se mě na cokoliv zeptat nebo takhle. Hurá, když tam rozvedete nějakou konverzaci v komentářích a tohle z toho dáte like, třeba to rozdílíte dál mezi lidi, mezi svoje kamarády a takhle. Takže tak. Takže zase u dalšího dílu, mějte se hezky, čau.